Ahoj, vítejte na evdrive.cz a vítejte ve Volvo EX30. V tomhle videu vám ukážu podrobně, co umí infotainment od Google, který tady na palubě je, a zároveň vám řeknu všechny jeho pozitiva, negativa a co se třeba opravdu nepovedlo, nebo naopak, co opravdu obdivuji. Takže pojďme na to. A pokud jste neviděli ještě celkový videopohled na tohoto malé elektrické Volvo, tak se rozhodně podívejte. Tady to video bude hlavně o infotainmentu a budu rád za odběr na evdrive.cz. Teďka už pojďme na to. EX30 má pouze jeden displej. Jak jste se dozvěděli v hlavním testu auta, tak tady není žádný displej před řidičem, není tady žádný head-up displej, takže všechno se zobrazuje tady na tom displeji. Kvůli tomu tady ta horní část je nedotyková a je to v podstatě náhrada displeje před řidičem, takže tady máme informace o rychlosti, která je tady, co nejvíc doleva, tak aby byla co nejvíce v vzorném úhlu, máme tady nějakou spotřebu a tak podobně. A tady ta plocha není vůbec dotyková, nemůžete tady dělat vůbec nic a všechno ovládáte tady. To znamená, tohoto je část infotainmentová. Buď můžete mít tohoto zobrazení, kde je mapa a jsou tady dva zástupci, dvě takové dlaždice, které se tady dávají automaticky, a nebo můžete mít takové klidové zobrazení, kde se vám ukáže mapa přes celou obrazovku. Potom tady máte tlačítko na aplikace, kde se vám vyjedou všechny aplikace, které v autě jsou nebo jste si stáhli. Takhle vypadá potom menu klimatizace, které máte vždycky přístupné tady dole. Vypadá to moc pěkně a vidíte, že tady vlastně dole pořád, když kliknete, tak si můžete velmi rychle zvolit teplotu, vyhřívání sedačky, volantu a tak podobně. Takže to je vlastně na jedno kliknutí všechno hezky přístupné a máme to docela intuitivní. Co je fajn, je, že se tady opět Volvo rozhodlo docela nechat volnost třeba větrání a tak podobně. Jsou tady i různé chytré režimy, manuální klimatizace, kde si můžete hrát s rychlostí proudění vzduchu a tak podobně. A je tady také měření kvality vzduchu. Ježíš Maria. Tak. Samozřejmě je tady automatické vyhřívání volantu a další informace. Třeba když jedete v tunelu a máte vypnuté větrání, tak vám auto oznámí, že v autě je špatný vzduch a jestli nechcete náhodou ho nějakým způsobem zlepšit, protože to má tady PM2,5 filtr. Volvo se rozhodl k poměrně kontroverznímu kroku, a to, že opravdu všechno, co tady máme, tak se ovládá přes dotykový displej, včetně dokonce varovných světel. Což je docela kontroverzní i z toho důvodu, že se mi už několikrát stalo, že například na tom infotainmentu přestal fungovat internet nebo se na malinkou chvilku kousnul, takže jsem ho musel dvojhmatem na volantu restartovat. A kvůli tomu bych vlastně ani nemohl zapnout varovná světla, což je podle mě trošku nebezpečné, ale samozřejmě tady nahoře máme trouhelníček také, takže v případě nutnosti můžete použít tady tu hardwareovou věc, což je fajn. Ale dokonce tady schránku před polujezdcem si můžete také zmáčknout pouze takhle. Není tady žádné fyzické tlačítko a otvíráte ji opravdu přes infotainment. Tady dole jsou zástupci, kteří jsou Volvem navrhováni automaticky, takže se vám tady mění to, co jste používali naposledy, případně jsou tady nějaké pevné věci, které se vám zobrazují třeba, když stojíte, tak se vám tady zobrazí možnost zavazadlového prostoru a tak dále. Je to poměrně inteligentní. Pojďme na jednotlivé aplikace. A ještě jednu věc jsem chtěl ukázat. Tady je potom notifikační lišta, jak to u Androidu známe. Tady se vám ukazují různé notifikace, pokud nějaké jsou. Než ještě půjdeme teda k jednotlivým aplikacím, tak vám ještě ukážu nastavení auta. Tady máme v nastavení auta několik zajímavých zkratek. Já se tady třeba můžu zvolit jednotlivá témata. Volvo na to šlo trošku jinak. Nemáte tady možnost si individuálně měnit ambientní osvětlení podle toho, jak se vám to hodí, ale musíte si zvolit celé jako téma, celou atmosféru. Takže si tady můžete zvolit třeba polární záři, dát si jas na maximum, ono vám to tady takhle modro-modře pulzuje. Nebo tady máte severský soumrak, takže to je takové fialové a tak dále. Je to celkem pěkné, dokonce tady k tomu můžete mít i hudbu a můžete se naplno zrelaxovat, když třeba chcete tady mít severský soumrak.
dost atmosfér. Aha. Tak. Tady potom máte jednotlivé možnosti i nastavování věcí, protože třeba stejně jako u Tesly, tak zpětná zrcátka se nastavují pouze tady na volantu a je přesně vidět, kde se Volvo inspirovalo. Stejně tak tady máte možnost ovládat třeba i nastavení dalších věcí. Tady potom máme stav vozidla, kde máme nějaké základní informace a potom centrální nastavení, které je poměrně hezky udělané. Vidíte, že ty menu jsou přehledná, pěkná. Bohužel někdy se mi stává, že nechápu, proč se některé věci dějí. Třeba po každé jízdě se mi tady resetuje nastavení jízdy, takže vždycky musím tady zapínat ručně asistent změny jízdního pruhu a volit si časový interval k vozidlu zpředu. Takže to jsou takové věci, které se tady tak nějak mění pořád a zároveň jsou tady určité bugy. I když máme nejnovější software 1.3, tak když tady třeba zmáčknu konektivita, tak vidíte, že se dlouho nic neděje a několik vteřin trvá, než se něco objeví, což rozhodně není příklad kvalitně odladěného systému. Takže ty bugy tady ještě jsou a rozhodně by na tom Volvo ještě mohlo zapracovat, ale v porovnání s dalšími a značkami v této cenové kategorii je tohoto fakt naprostá špička. Takže tyhle ty maličké věci doufám, že Volvo odladí a stejně tak nějakou customizaci. Mě třeba vadí, že když stojím, tak si se tady mám spotřebu, ale když jedu, tak tady žádnou spotřebu nikde nemáte. A abych se podíval, jakou mám aktuální spotřebu, tak musím udělat nastavení auta, stav vozidla, info o jízdě a pak se teprve dostanu sem a vidím nějakou spotřebu. Proč to nemůže být tady rovnou, anebo proč bych si třeba zde nemohl zvolit kartu spotřeby, to nevím. Místo telefonu, který mi tady zavazí a nepotřeboval bych ho tady, tak bych tady mohl mít kartu spotřeby. Takže to jsou všechno věci, které doufám, over-ear updaty, postupně se jich dočkáme. Tak, teďka mapa. Máme tady oblíbené Google mapy, což je super a je to jeden z nejlepších vůbec infotainmentů, respektive mapových aplikací, které v autě můžete mít. Je to rychlé a hlavně je to tady přihlášený svým Google účtem, takže cokoliv si vyhledáte na Google mapách na svém telefonu, nastoupíte do auta, tak tady vám to automaticky naběhne a okamžitě se tam můžete navigovat. Nemusíte se nic posílat do auta, je to všechno propojené, což je super. Zároveň je to samozřejmě velmi propojené s baterkou, takže když se tady dáme třeba Budapešť, tak vám to okamžitě vypočítá velmi rychle trasu. Podívejte se, jak je to rychle, to v dané cenové třídě i u mnohem dražších aut zdaleka není takhle rychle. Okamžitě vám to ukáže zastávky na nabíjení a můžeme se začít navigovat. Vidíte, že na Ionity Pávov přijedeme se 39%, nabíjet budeme 20 minut a potom ještě na Ion Drive někde po cestě. Potom máme tady někde před Bratislavou 16 minut. Takže super, vidíte, že tady máme přehled cesty. Můžete si volit různé cesty, satelitní zobrazení, normální zobrazení, všechno to, co znáte z klasických telefonů. Máme tady možnost také filtrovat platební sítě pro elektromobily, takže když máte tady třeba nabíjecí kartu od Volvo, tak si tady můžete vyfiltrovat Volvo Public Charging Service a ono vám to bude filtrovat pouze nabíječky, které tady v té službě jsou. Takže zrovna tady stojíme u pražské energetiky, takže se tady dáme a vidíte, že nám to ukazuje, jaké tady jsou konektory a hezky si můžete rovnou tam navigovat. A víte, že to je kompatibilní s kartou, kterou máte přímo k autu, což je super. Takže Google mapy, skvělá věc. Máme tady hlasový asistent. What's the weather? Right now in Prague 9, it's 11 degrees and sunny. Today there will be scattered showers with a forecasted high of 12 and a low of 0. Stejně jako na telefonu, ale Google Assistant bohužel umí pouze světové jazyky a neumí češtinu, takže tady budete muset konverzovat s autem anglicky, i když samozřejmě ostatní věci tady v češtině máme. A vidíte, tady zrovna jsem říkal, že tady máme ty notifikace a tady zrovna nám běží notifikace o aktualizaci offline map, to znamená, že vám auto automaticky stahuje mapu do offlineu, tak aby se vám rychleji načítala podle toho, kde se nacházíte. Máme tady potom média, rádio, to asi nemusíme úplně procházet, běžné funkce, které tady vás rozhodně nepřekvapí. Potom tady máme samozřejmě telefon
A v obchodu Play si můžete potom spustit a stáhnout spoustu dalších aplikací. Není jich tady úplně moc. Rozhodně nečekejte přehršel aplikací, které znáte z telefonu. Třeba tady se podíváme na všechny aplikace, které tady jsou a vidíte, že jich je tady tak 30-40 třeba, potom už to dál nejde, ale třeba tady nabíjení a parkování, tak tady máme vlastně 4 aplikace další, co si můžu stáhnout. Tady je vybraných nějakých zhruba 10 aplikací a na streamování je tady zhruba nějakých 20 aplikací, možná ani to ne. Takže rozhodně nečekejte to, co máte v telefonu. Je to velmi pečlivě udělaný výběr a Google velmi striktně hlídá, co do toho auta pustí a musí to být aplikace, které jsou do auta opravdu určené a že splňují velmi přísné parametry. Samozřejmě tady najdete googlovské aplikace, takže tady máme YouTube, který tady máme. Podívejte se tady rovnou, mi naběhl fdrive.cz a podíváme se třeba na, co tady máme, třeba Volvo EX90. Tři želatky a tady dole pode mnou je nová vlajková loď Volvo. Volvo EX90, auto, které přináší ty nejlepší... Aplikace je v podstatě stejná jako na tabletech, je to tedy vidět, že některé věci nejsou úplně optimalizované, ale že to je třeba menší, než bych očekával, tady to opravdu už pidi, ale dá se to používat a je to úplně v pohodě. A je fajn, že to docela dlouho zůstává v paměti, takže když si po třeba několika hodinách spustím YouTube, tak mi to zůstane tam, kde jsem s daným videem přestal, což je rozhodně fajn. Ale samozřejmě v průběhu jízdy na YouTube koukat nejde, to se vám vypne obraz a bohužel také zvuk, takže nemůžete poslouchat YouTube videa, jenom zvuková třeba po cestě, což je trošku škoda. Máme tady Spotify, které tady je integrované, takže se tady můžu spustit to, co máte na telefonu, samozřejmě bez problému. Tady máte všechny doporučení, knihovna, všechno, co tady chcete mít, tak tady je. Je to běžná aplikace, kterou nalezneme i v jiných autech. PlugShare, ano, pro nabíječky, to se může hodit. Můžu vám ukázat, jak to vypadá. Nějak se v PlugShareu ale nechce spustit. No, tak už ho tady máme. Ten PlugShare tam nevypadá, že by byl nějakým způsobem dobře odladěný. Vidíte, že se nám to nějak jako... Aha, tak musíme tady. Ale zrovna PlugShare tedy vypadá, že je jedna z těch pomalejších aplikací, když máme velmi dobrý internet a vidíte, že tady Android rovnou mi řekl, že aplikace PlugShare nereaguje, takže je vidět, že některé aplikace ještě potřebují vyladit. FM rádio, máme tady Home Assistant, který je samozřejmě pro ovládání smart home domácnosti skvělý, Prime Video, a máme tady také Vivaldi browser, což je jediný prohlížeč, který se tady můžete stáhnout a rovnou se vám zobrazí fdrive.cz. Já jsem tohleto tady otvíral před několika hodinami a vidíte, že to tady zůstalo, což je super a je to poměrně rychlé, hezky plynulé. Vůbec nemám žádný problém s ovládáním, takže v tomto směru nečekejte žádný kompromis. Je to pěkně zpracované, takže za mě super. A samozřejmě pokud máte náhodou Vivaldi browser jako jedni z 5 lidí na telefonu, tak si můžete synchronizovat vaše historii, záložky a tak podobně s telefonem, ale Vivaldi browser asi nepoužíváte. Nemá asi cenu zmiňovat Audible, Gamesnet a tak podobně. Máme tady Car Fireplace. Kdybyste si náhodou opravdu chtěli udělat romantiku, umí to Tesla, tak to muselo přinést samozřejmě i Volvo, respektive Google do svého Play Storeu, proč ne. No a když vám bude dlouhá chvíle, tak je tady několik her, které si můžete zahrát. Obligátní BB Racing, který je na mnoha, nebo nemnoha autech, to je ty, co mají... Wow! Tak... Ty, co mají obchod s aplikacemi, tak většinou tam BB Racing naleznete, případně na Android televizích se s tím taky můžete setkat. Je to taková hezká, jednoduchá hříčka, která se hraje velmi rychle. A třeba, když čekáte na světlech na křižovatce, tak si tohoto můžete zahrát. Když vám tam padne zelená, tak se to stopne. Tak...
Tak, super. Tak jsem vybouchnul a jdeme zpátky do menu. Takže tady je zhruba to, co Volvo nabízí. Máme tady i digitální uživatelskou příručku, která je poměrně hezky zpracovaná, takže vám tady řekne všechno o věcech, které byste potřebovali vědět a nemusíte listovat v papírovém návodu, což je samozřejmě sympatické nejenom životnímu prostředí, ale je to pohodlné i pro uživatele. Zmíním ještě 360 stupňovou kameru, která tady docela hezky funguje. Máme tady orlí oko, máme tady také asistent parkovací, takže mi tady zrovna i naskenoval parkovací místo. Já si tady můžu volit kamery na stranu, dozadu i dopředu. A nechybí také obligátní 3D pohled, který je poměrně hezky zpracovaný, i když nevidí úplně pod auto a není to tak hezky udělané jako u některých prémiovějších aut, ale myslím si, že v rámci dané cenové třídy je to úplně v pohodě. Ale tady třeba vidíte, že zatímco já mám infotainment v češtině, tak tady když si dáte kameru a dáte si nastavení, tak je to tady anglicky, takže jsou to věci, které ještě chybí doladit a tady doufám, že se to zlepší nějakým over the air updatem. Za mě je tady určitě dobře, že Volvo šlo tímhletím stylem a že tady máme na palubě opět Google. Je to za mě velmi dobrá volba, zejména v této nejlevnější kategorii aut, kde častokrát infotainmenty jsou fakt hodně špatné. Tady to je naopak naprosto skvělá věc. Jasně, jsou tam negativa, jasně, jsou tam věci, které bych chtěl změnit, ale díky těm over-the-air updateům věřím, že se to bude postupně zlepšovat. No a dejte mi vědět vy v komentářích na YouTube nebo v článku na fdrive.cz, budu za to moc rád, jestli byste takovýhle systém v autě chtěli a nebo ne. Zajímají mě vaše názory, jsem na to hodně zvědavý a já už vám poděkuju za sledování tohoto videa, mějte se krásně a elektrické jízdě zdar. Ahoj.